sebou, hej, ty má, Pepo. Je to tam. To nebaví volant, jo? Františku, jak to jde? Ano! Aby se pelotonovi zkoušili Aši. Aši jsme loukoci, vy jste 16 km to už víme, ačkoliv původní, tam už jste na kroutě o pár kilometrů víc. Takže já vám rád poznamuji, že jenom tím, že jste všichni toto náměstí, to vidíte tady, a vy nás posloucháte, tak už se stáváte našimi partnery. Nejde o to, kam až pojedete? No, pojedeme s panem Zimovčákem samozřejmě až do Lanškrouna. Co to je za spolek tady toto? To jsou klub českých turistů Moravská Třebová. Ale je tady velká skupina i z Lanškrouna, s kterýma dobře spolupracujeme. A uvítali jsme, že si vybrali etapové město tady u nás. A samozřejmě to by bylo, aby jsme tam scházeli. Kolik vás jede asi? No, teď nás jede tady asi 12 nebo kolik, ale Lanškrouňáku je tady taky tak nějak a i lidi takhle z města, jako někteří přijeli. Hlásil nám to tady rozhlas 2 dny. Tak to je dobré, propagace dobrá byla. Samozřejmě, snažili jsme se udělat, co se dalo. Tak, děkuju. Není zahaď. No, kdybyste jel tak, jak tady, tak chlapec se chce vychodit. Prosím vás, ať nám ty žensky neuštvete. Oni jsou teda dobrý. Debičku, prosím. Promiňte. Představitelé města, kteří mají další svoje povinnosti a my přece jenom máme trošku chvíli. Desetinásobného mistra světa, který si podává ruku, starosta tohoto krásného města, pan doktor Miloš Izák. Hezké odpoledne, všichni vážení přítomní, vážení účastníci. Dovolte, abych vás přivítal na našem nádherném náměstí, to asi budete se mnou souhlasit, je nádherné. A přivítám vás a vyjádřím i svůj hluboký obdiv, co jste schopni absolvovat a kam jste schopni vůbec zajet. Je to určitě fyzicky náročné a přeji vám, abyste dojeli v sobotu tam, kam máte, hlavně v pořádku a abyste měli takový optimismus a takovou chuť do všeho, jako máte ještě dneska. Blahopřeji vám a děkuji vám všem, kteří se o to nějakým způsobem zasloužujete a děkuji za to, že jste nám dneska dali možnost vás tady přivítat jako průjezdné město. Děkuji ještě jednou. Hezké odpoledne, vážení a milí spoluobčané, sportovní přátelé. Dobrý den, pane starosto, řekl jste to velmi hezky, kouzelně, vyčerpávající a mně to se velmi líbilo, že vy jste totiž výborný sportovec, vy to nevíte. Pan starosta jel Velkou Pardubickou na koni, ale na prvním přeskoku jste skončil, ne? Jo, to nevadí. Mám obrovskou zkušenost a proto dovolte, abych vašemu městu
vzal takto lehce s úsměvem, protože projekt není o sezáky, o radosti. Ano, na koni nejezdí, ale krásně se potápí. Takže vážení přátelé, pane starosto, dovolte, já předal certifikát nadačního fondu na kol dětem Josefa Zimovčáka. Vaše město stalo partnerem tohoto projektu a jsem rád a věřím, že to nejsme naposledy. Děkuji a dosedel, přátelé. Kolik máme kilometrů ještě, Vojto? Já ti to nepovím, o to máme děvčata tady. Kolik? 22 máme před sebou? No tak to je docela sranda. Jak pro koho teda? Pro mě by to byla smrt. Tak Pepičku, povídej, kolik je tam. Dobrý den, tak máme zatím 1096 kilometrů. Co pro vás znamená kolo? Konkrétně pro vás, pro pana starostu, osobu. Kolo pro mě znamená součást turistiky, sportu, nějaké takové lehčí fyzické zátěže, ale bohužel můj časový prostor je limitovaný, takže kolo, musím se přiznat, není denním mým soustem. No, jak je to tady s cyklistickými stezkama na této straně? Cyklostezky klasické se chystáme budovat. Máme tady cyklotrasy řadu, cyklotras, tady je cyklistika v našem městě velmi, řekl bych, na výši. A jak mladí, tak zralí se věnují cyklistice hodně a je to takový fenomén našeho města. No a pane starosto, teďka mi to vletělo z hlavy, chcel jsem se zeptat, jo. Co říkáte na projekt pana Zimovčáka? Projekt je naprosto úžasný, fantastický. Když jsme byli osloveni o nějakou spolupráci, tak jsme neváhali, protože se nám to zalíbilo. A já si myslím, že takových projektů by mělo být více řada, aby to burcovalo tu veřejnost, to veřejné mínění těch lidí a aby byla lepší snášenlivost mezi lidmi. Ta se nám trochu vytrácí v posledních letech, kdy vlastně utíkáme za penězi a málo dbáme mezi lidských vztahů. Tak děkuji vám, moc se nese vám tady. Co pro vás znamená kolo? Tak pro mě znamená kolo hodně moc, protože jezdím na kole rád, mám kolo horské, čili hlavně do terénu, po silnici mě tak nebaví. Já jsem jezdíval v minulosti tak 6000 km ročně, samozřejmě to málo proti panu Zimovčákovi nebo podobným. Klobouk dole, to je hodně. Ale přece jen to něco je, no dneska už nemám tolik sil a možná ani, nebo hlavně času, takže dělám tak 4-5 tisíc ročně. A skutečně jsem na kole 2-3 týdně a věnuji tomu dovolenou a je to pro mě hrozně moc, jako relaxace a jako odpočinek prostě. Co říkáte na projekt pana Zimovčáka? Tak ten projekt, to je taky důvod, proč naše město přistoupilo k tomuto projektu, protože to považujeme za velmi ušlechtilý projekt s cílem, který se nám líbí. Líbí se nám i pan Zimovčák jako takové to bolest, prostě to, co on dokáže, tak je úžasný, klobouk dolů. Jsme rádi, že jsme to mohli podpořit a přejeme tomu projektu hodně dalšího zaru štěstí a kilometrů bez nějaké nehody. Tak já vám také děkuji za pěknou reč a nech se vám tady daří, Moravské Třebové. Zastoupí na tvůj stroj, aby všichni, kdo máte kamarádní telefon, do kterému je koupit kůjčí kadem. Ať se tady příště všichni nebrali za to zeskáme. Pokud je o mě, tak se tam rád zeskáme, protože se do toho zmíním a to se tím projektu. To už se třeba poznala. Tak já vám děkuji za pozornost, kterou vám hezký večer. Doufám, že nebudu bleskuš. No to ne.
se pěkně uspívá tady panička. Dívej. A další. Auto! A, štáb! Auto! Auto! Jedou ještě kus. Tam oni jsou tady. Tak zastav tady. Zastav tady. Zastav tady. Zastav. Zastav, ať stojí. Potřeba to dlouhý slovo, sakra. Tarzan.